Čau lidi, já vás vítám u dnešního videa a dneska tady máme hru Pizza. Každopádně lidi, momentálně hrajeme na pozici kuchaře. A teď jdeme na pizza boxy. Jak si můžete všimnout, tak je tu vánoční moc. Ovšem, Vánoce se blíží ke konci, nebo skončili. A za pár dní, za 4 dny bude Silvestr. Takhle jako vidíte, co se mi bude počítat do výplaty. No, každopádně. Samozřejmě, že tady můžete vidět, že mám skateboard. To dostanete, když... Jak jste měli... No a ty tam, když se vám rozbalí, tak zkrátka dostanete tyhle ty věci zkrátka. No, takže dostanete tady třeba semafor. Nějaký třeba tohle, to tam dostanete třeba, jako to skákadlo. Jo, lidi, to je prostě užitý. Jo, takže je to skákadlo. Každopádně. Jako pracujeme na pizza boxe. Píčko, jo. Takhle bumbat. Vítá se, když to dělá. Máme se někdo. To já se si dám přestávku. Tak. Víte co, já sem pojedu autem raději. Tady je můj dům lidi. Jo. Tak lidi, tady si můžete prčet na tý bodčáku, jak si mě to. Tak jen budete si jít. Tady je to. Tak lidi, já sledujte, jak tady dále hezky jezdí. Paní, já tady je konci, můžu tvé hezky. A teď ti lidi vám ukážu, jak se dostaneme tady, když je nás chtěl. Dostáte. Tady. Chcete se dostat nahoru, chcete se dostat někam chodit, tak to stůjáte. Pak ještě to znáte to lidi, každopádně, mám tady zvukne něco, tak dáme si kopču, no tak dáme si, no tak to asi nebudeme vypíjet, no každopádně,
No, tak každopádně teď se tady zatáhnem, že jo. A teď. Tak jdeme si prostě jdeme sem, jdeme nahoru, jdeme do tady do patra, tak super. Tak si to napijeme si. Pijem. Tak výkon jsem si to vypil. Jdete, a jdeme se teď koukat na reklamu, na. Můžete vidět, že nám to tam hezky, tamhle máte televizi, takže. Tak jo lidi, takže já bych on tak jednou kůžce vzpíváme, no. Tak, takže můžete vidět, že tady máme. No, takže tady je vzpíváme, že jo. Tady je vzpíváme, že jo. Tady je vzpíváme, že jo. Tak. Tu televizi musíme obrátit. To se bude. Takže takhle lidi, tak teď jsme se tady upravili dobře televizi, tak můžete vidět, že tady máme skvělej výhled, no můžete tady jasně koukat, no, takže pohoda, tady je další samozřejmě pořádný. Každopádně to tady budeme pořádný, ale to, jak tady, co nám tady je na televizi. Takže teď jsem lidi momentálně na záchodě a to momentálně vykonal. Naskáčeme ještě, no super, naskákat si chladěk, tady jsem si taky koupil mimochodem, ale tak podívejte, no ráda, super. Tak teď si půjdeme sem a budeme hezky se vyvířit se a budeme se podívat tamhle, protože tam je něco novýho, tak. Doufám, že se vám video líbilo, pokud vám určitě dejte like, pokud mi chcete pomoct nebo to, tak mi dejte určitě i odběr a já vám všem přeju krásné veselé Vánoce a šťastný nový rok 2020, takže zatím čau.